Ahoj, jsou tady další komiksový bubliny s Lenem. Týmovky nejsou v superhrdinském komiksu nic divného. Ale dneska tady budu mluvit o jedné, která jako na první pohled může působit tak trošku podivně a vlastně není moc obvyklá. Jde o týmovku Scooby-Doo a Batmana, respektive různých postav z DC komiksu. Jde o sérii pro děcka, která je relativně nová, začala vycházet, myslím, v roce 2014 v Americe a česky nám je teďka vydal BB Art. Tenhle komiks vlastně nesleduje první setkání Batmana se Scoobym, už se tak stalo v animovaném filmu z roku 1972, kde se právě Batman s Robinem spojil s tím týmem záhady a porazili Jokera s Pingvinem. Ostatně ten komiks na to svým způsobem navazuje, protože už když v prvním sešitu se tyhle ty dvě skupinky potkávají, tak už se znají. Celkově ten Batman, nebo to spojení Scoobyho a Batmana zní na první pohled strašně divně, jo? Ten drsnej, temnej Batman oproti tomu takový ty bláznivý postavičky ze Scooby-Doo. Ani ne, protože ten Batman, co je tady, má blízko tomu Batmanovi z animovaného seriálu, ne z hraného seriálu s Adamem Westem z toho roku 66. Jo, je to prostě takový ten vysmátý Batman s kýčovitými záporáky, s Robinem, co křičí holy něco a nebere se příliš vážně, což jde na tom komiksu hezky vidět. Je tady celkem 6 sešitů, každý z nich je vlastně jeden uzavřený příběh s, dá se říct, podobnou šablonou, že tým záhad vždycky někam dojde, nebo si ho někam zavolají, je tam nějaká příšera a to oni to vyřeší. S tím, že jim tam vždycky sekundují různé postavy z DCčka, ať už je to právě Batman, Justice League, Wonder Woman nebo Teen Titans. A co k tomu říct? Já jsem na ten komiks docela těšil, jako ke Scoobymu mám takový jako nostalgický vztah, jako malý jsem na něj koukal a říkal jsem si, jako, že by to mohla být dost sranda. Je a není. A ten komiks je dělaný hodně pro, jako primárně pro děcka a ty zápletky tomu bohužel odpovídají, jsou často dost jednoduchý a ty superhrdinové, co tam jsou, z toho vychází jako naprostý idioti. Ať už je to Wonder Woman nebo celá Justice League, jaký tým tam lítají duchové a oni si musí zavolat bandu děcek ze psem, protože jako Superman a Batman a Wonder Woman vůbec neví, co mají dělat. Tak jako to tam působí jako pěst na oko. A pak je to většinou přehled takových těch jako klasických klišoidních momentů, kterých je Scooby-Doo plnej. Jo? Ten se někam rozběhne a někoho porazí, pořád hledá jídlo, velmi vymýšlí plány, do toho tam jsou nějaký hlášky a prostě jako takový furt vlastně stejný. Ty příběhy jsou zábavní, protože se tam vlastně mění ty postavy. V prvních třech je Batman, pak je tam vlastně vždycky někdo jiný, ale dá se říct, ten tým záhad je furt stejný. Trošku jsem právě čekal, že to bude taková komedie dotáhnutá, řekněme, do extrému, která si dělá legraci sama ze sebe a jsou tam vtípky, který pobaví i dospěláka. Jako oni tam, ono je to tak jako na půl cesty, protože ten komiks se je svým způsobem vědom svých chyb, nebo je si vědom toho, že Scooby-Doo je vlastně neustále jedno kliše dokola a je tam spousta narážek a často se z toho dělají legrace. A je to vtipný, jo. Když se tam třeba objeví nějaký démon z pekla, tak mě bude Daphne a snaží se mu strhnout masku a říká, sorry, to je síla zvyku. Jo. A je tam několik takovýchhle scén, je to vtipný, ale zase jich tam není tolik, aby to utáhlo ten celý příběh. Jako pousmějete se, uchechtnete se, ale je tam pak zase jako hromada míst, které jsou vyloženě pro děcka a který mě zase tak nebavily. Jo, takže tady je to prostě tak na půl cesty mezi tím tou komedií pro ty dospělí. Nebo to je řečeno, je to na půl cesty mezi tím komiksem pro děcka, který dokáže pobavit i pro dospěláky. A opět tomu nepomáhá ani překlad Petra Zenkla, který se fakt na překlady komedií nehodí.
některý ty jakoby vtipy tam nedávají moc smysl, jde vidět, že to tam je prostě divně přeložený a prostě jsou tam hluchý místa díky tomu. Jinak kresba se mi líbila, kresba je vlastně fajn, že se snaží dodržovat vždycky ten původní materiál, takže postavy ze Scooby-Doo tam vypadají opravdu jak v tom kresleném seriálu, oproti tomu, když tam mají týmovku s Teen Titans, který jsou zase dělaný podle animáče Teen Titans Go, tak to jsou takový ty postavy v tom chibi stylu, a zase tam jsou třeba fajn vtipky, říkají Robine, ale ty vypadáš úplně jinak a máš úplně jiný hlas, jo, protože ho daboval někdo jiný. A tak taky tohle je prostě super, ale je toho tam málo a celkově ty zápletky jsou strašně, strašně vobič. Jo, na to, že ten komiks je vědom svých chyb, tak je pořád dělá. Nebo řekněme, myslím si, že kdyby chtěl, tak se jich dokáže jako vyvarovat, případně je pojmout nějak jako víc kreativně, než že si Amazonky zavolají Scoobyho a spol, protože jim na ostrově řádí potvory z řecké mytologie a nevím co. Tak postavy jsou sice vykreslený parádně, ale už se to nedá moc říct o pozadí, který je dělaný hrozně jednoduše. Většina těch panelů má jednobarevný pozadí, aby vynikla ta postava. To se přiznám, že úplně nevím, jestli je to tak bývalo v těch starých animáčích, nebo ne. Když jsem na to tak jako koukal, tak mi to působilo docela obfláklým dojmem, že si tím kreslíř dost ulehčuje život a že by si s tím mohl víc vyhrát, když už si třeba vyhrál s těma postavama, který teda taky mají jako pár univerzálních výrazů, co si budeme povídat. No přejdeme teda k verdiktu. Scooby-Doo týmovka, pokud čekáte nějakou ultra vtipnou komedii pro všechny věkové kategorie, tak vás klamu. Tohleto je komiks pro děcka. Má tam vtípky pro dospělýho, ale není jich tolik, abyste potom museli jako skákat. Já si to jako nicméně docela líbilo. Říkám, má to dobrý nápady, má to špatný nápady, je to prostě ta páka na půl cesty a díky tomu teda dávám ty 3 hvězdičky z 5. Pokud jste vlastně nikdy třeba nepřišli do kontaktu se Scoobym, tak jako tohleto opravdu není pro vás a nic vám to neřekne. Pokud ale k téhle partě cítíte nějakou nostalgii, tak to zvažte. Pro děcka je to rozhodně dobrý a ty si myslím, že to bude bavit, že je to jako hezky barevný a užijí si mnohem víc těch vtipů než my dospěláci. Takže hezký 3 hvězdičky z 5. Jako jak na to spousta lidí říkala WTF, tak já jsem rád, že to tady vyšlo. Já jsem si zase rozšířil obzory, co tak jako v DCčku vychází. A dejte vědět, jak se třeba Scooby-Doo líbil vám, jestli se to chystáte koupit a komiksu zdar.